OK, takže zdar a vítejte po dlouhé době u dalšího herního videa. No a po dlouhé době, nebo spíš poprvé, je to konečně na mé nové herní mašině. Video z unboxingu, se sestavování a z toho všeho jste mohli vidět včera, jednalo se o nějaké 33 minutové video. Nicméně dnes už tu máme video a hnedka z nové hry, nebo spíš z dema nové hry, to demo vyšlo včera. A ano, je to na American Truck Simulator, takový duchovní nebo ne nástupce Euro Truck Simulatoru, ale je to vlastně na úplně stejném principu jak samotný Euro Truck Simulator, ale je to prostě v Americe, americké státy, no americké kamiony, i když teda zatím pouze jenom dva typy. No a to mám, já jsem v něm odehrál zhruba tak 15 minut, možná ani to ne, celkově, takže můžu vám jenom říct, že tam jsou hodně přísnější pravidla než v Euro Truck Simulatoru. No ale já nechám bez keců a musím vám ukázat to, co se musí užívat, protože jsem prostě na svém bývalém stroji v životě si nemohl dovolit ani u Euro Truck Simulatoru, tam jsem měl vždy nejvyšší, teďka nádherně máme grafiku na ultra stavenou. Ale já nechám bez keců a my si pevně zakázku, ale já teda hraju demo. Vidíte, že tu máme na výběr, že tu teďka můžu jet, jedeme teda ve státě Kalifornie a tu můžu jet z Fresna, nevím, a z LA. Takže si dáme zakázku a bude to prázdná nádrž z LA do L Center a dostaneme za to $3,110. OK, já teda vezmu zakázku a my jdeme na to. V americkém prostředí s nádhernou grafikou. No a prostě je to Euro Truck, American Truck Simulator, takže prostě všechno americký. Nechám to z keců, až teď zase nekecám úplný blbosti, no a my jdeme na to. Takže, já mám dobře sladěný zvuky mikrofonu a dobře sladěný zvuky, aby mě hra nepřehrávala, snad ne, to se uvidí. OK, já si teda ještě tady, už jsem zapomněl hnedka na blinker. Vidíte, že když se na to podíváte, já tady teda zastavím teďka takhle blbě, snad ten řidič, který je tu nalevo, v tom traku nebude řvát. Je to prostě nádhera, American Truck Simulator, nevím, co k tomu více dodat. Nicméně, my tady jedeme dál a mám akorát ještě i blbě nastavený trošku zrcátka. Já si teda tady zapnu, jestli se to zapíná i F4. Jo. Asi jo, nejspíš určitě jo. Takže si tu pozapírám přední nosník. Jo, máme tu i světla. Nastavení zrcátek. Chci si nechat tam i tam. A je to docela psycho. OK. OK, nechám nastavování těch zrcátek a my teda pojedeme dál, pěkně se zařadím do svého pravého pruhu, jsme v Americe. Pokud jim tak se vlevo jezdí jenom v Británii, nevím jak to má Austrálie, ale co vím, tak to prostě, no snad to přežijeme. Dám si když tak trošku takhle náklon, že nebudu úplně rovně, abych aspoň trošku viděl to levý zrcátko, který potřebuji. Nicméně, jsou tu teda hodně přísné pokuty. Co bych vám určitě chtěl říct, tak to je to, že oproti Euro Truck Simulatoru, tu máte tu zajímavost, že v Euro Truck Simulatoru jste jeli v protisměru, nebo prostě asi tady nejčastěji je ten protisměr a hnedka vám to dalo za nějakou dobu, nebylo to hnedka, prostě za nějakou dobu vám to dalo pokutu, že prostě jedete v protisměru. A tady je ta zajímavost, že tady normálně prostě vidíte po silnici jezdí normálně americký policejní vozy a prostě jak pojedete v protisměru nebo budete překročovat rychlost, tak prostě vám policajti můžou dát normálně vás prostě budou pokutovat, takže hej, jako docela už zajímavý, no spíš zajímavý. Prostě je to mnohem zajímavý, jo, je to zajímavější, protože dají vám aspoň trochu je to víc reálný, že prostě potkáte ty policajty na té silnici, než abyste prostě jeli a z ničeho nic vám to dalo pokutu, jak mě teďka například za maximální povolenou rychlost, která ani nevím, kolik vlastně pořádně v té Americe je.
jelikož ze svých všeobecných znalostí to nevím prostě. Já jsem se nikdy o Ameriku nějak extrémně nezajímal a už vůbec ne o silniční pravidla. A takže teď vám to ani neřeknu, ale určitě to budu snažit zjistit, nebo spíš ta hra mě to přinutí zjistit, pokud si budu kupovat, což asi určitě jo, protože na Steamu už mám za ten rok a něco, co mám zakoupený Eurotruck Simulator, už mě mám asi přes 100 hodin, takže jako není, jako hraju to na pohodu, hlavně ten mulťák do ATSK, do American Truck Simulatoru, už právě taky přibyl mulťák, takže už i v něm si ho můžete zahrát. A teď uvidíte za chvíli možná i reálnou situaci, protože já to tady se budu určitě snažit co nejlíp rozjet, tak uvidíte reálnou situaci toho, jak to bude s předjížděním, jestli budou nějaká havárka nebo ne. Já zatím kouknu, tady to funguje všechno F7, mám, že jo, tady máte stav poškození vašeho tahače, vašeho návisu a to je prostě to tady stejný, jak bylo u Eurotruck Simulatoru. No a teď tady vidím, vlevo je nějaký kabriolet, který mě tady docela štve. Nebudu se ho snažit předjíždět, protože prostě to by mě nevyšlo. Ale teďka, když už bych se tady pořádně rozjel, tak už bych možná, OK. Teďka mi to červený auto s tím kabrioletem trochu jelo, takže se nebudu snažit předjíždět. Když se podíváte krajina, to je všechno pěkný, když tam takhle první pohled, tak prostě je to bomba. A teď už ho můžu konečně, OK, on teda uhl. OK, teď jsem teda zase úplně extrémně moc zabrzdil a já hnedka další pohled, takže když se podíváte, tak to je prostě nádhera, i když se mi zdá, že ty stromy, nevím, jestli jsem si to ještě nastavil, ale ty stromy třeba u boku, když teda grafiku mám na ultra, by to mělo být super, tak třeba ty stromy, ty se mě zdají. Teďka se schválně dívejte doprava, když pojedeme kolem těch stromů, že ty stromy se mě prostě zdají, že to prostě se s nima nějak moc neštvalí, ale to je věc vývojářů na naše takové, že máte pohled ze zhora. Pohled ze střechy, pohled z boku, což je úplně nádherný, když máme, jestli je ráno, jestli je večer, a jsem teďka trochu dezorientovaný, to je úplně super pohled, ale teďka pozor, teďka rychle pozor, jestli se musím vrátit do pohledu do kabiny, protože tady teďka předjíždíme, protože už jsme teďka nabrali trochu zase rychlost, zbývá nám 147 mil do naší cílové stanice. A já vám zkusím možná i v reálně, protože v single playeru můžete prostě, že jo, zaparkování normálně přeskočit, jste mohli i v Eurotrucku, tady teda máte ještě tři způsoby, což v Eurotrucku nebylo, ale já tady zkusím normálně zaparkovat, jak by se mělo, jelikož mě třeba samotnému v Eurotrucku docela hodně dlouho trvalo, než jsem se naučil aspoň nějak základně parkovat, neříkám, že jsem to teďka nějaký profik nejsem, pořád ještě to neumím tak, jak by se asi očekávalo od toho hráče Eurotrucku, který už to má desítky hodin, ale OK, prostě hej. Je to tak, já se tady zase můžu vrátit, když jsem ani nepoužil blinker. No, teda na to, že mám řidičák, který jezdím jak blázen, ale OK. Teďka si ze mě neberte vůbec příklad, protože určitě tak, jak já tady teďka blbnu, takhle bych se jednoznačně nemělo jezdit. A teď jsem asi trošku, obávám se, že jsem rychle dám F, jo, uf. Naštěstí jsem nic se mě nepoškodilo, ale trochu jsem cítil, že jsem přívěsem drbnul. Tak teď jsem to vybral, dámy a pánové, hodně těsně, ani jsem nepoužil blinker, až teďka teda na poslední chvíli ho používám. Ale teď teda, jak jsem jel, to bylo teda hodně těsný, to bylo extrémně těsný, ale naštěstí jsem to vybral, což je super. Tak, máme 0% poškození na tahači a 0% poškození na přívěsu na našem nákladu, což je super. No a pomaličku, ale jistě se blížíme do naší cílové stanice. Tohle video nebude nějak přehnaně dlouhý, typu, že kolem průměrně kolem těch 15 minut, že by mohlo mít. A je to takový prostě můj herní pohled, který bych chtěl určitě dělat častěji, protože teďka už nemusím nějak přemýšlet, jakou hru můžu natočit, aby to mělo aspoň nějaký FPS, protože teď už si konečně můžu dovolit úplně co chci. Což je úplně super, protože já jsem hodně ukecaný u her, já jsem hodně ukecaný i prostě rád mluvím do videa, mě to prostě neskutečně baví komentovat to, říkat o tom něco, ale poslední dobou, pokud se viděli moje videa, nebylo jich tam moc herní, naposledy byl ten Toby, jenom vám chci říct, že u Toby jsme skončili v 6. díle, kdo ho sledoval, ale už nebudu pokračovat, už prostě nechci.
ale nicméně určitě jsme té hry dohráli více jak půlku, ale prostě už nechci to dohrávat, protože už je to, už to bude za pár dnů, 2 měsíce od toho, co jsem vydal, poslední díl, a prostě navázovat to už by nemělo smysl, takže prostě to by už je ukončený tím 6. dílem. Teď se si zase zaměřit na to, jak budu točit dál, abych prostě točil takové ty pohledy, nějakou tu sérii chci. Zatím vůbec nebudu plánovat, kdy budou jaká videa, protože to vždycky selže, to nemá zatím cenu. Navíc ještě si chci trošku doupravovat počítač, ale už jsou to spíš takové hodně detaily. Ale chci prostě natáčet hlavně takové ty let's play a tak, i když u vlogu zůstanu, protože poslední dobou na mém kanále bylo nezvykle moc vlogů, nějaké unboxingy a tak, což jste ode mě asi vy, kteří mě už sledujete nějakou dobu. Aha, já bych měl si rozsvítit světla, že? Rovnou radši použiju dálkový. Což jste ode mě asi nečekali nikdy, protože vždycky jsem byl takový ten minecraftovej, takový ty prostě herní víra a tak, a nedal tolik vlogů, tak co, prostě mě to chytlo, baví mě to, ale budu tomu se prostřídat, navíc je super, že nový počítač, mnohem rychlejší rendrování, jediné, co mě stále a pořád brzdí, dám blinker, co mě stále a pořád brzdí, je internet, který prostě hold není takovej, jak bych asi chtěl já. No, doufám, že jsem, nevím, jestli jsem tak zrovna udělal ukázkový odbočování. A počkej, proč se blikám tam, teďka už jsme ve finálním místě, kde teda budeme parkovat, a takhle byste určitě neměli odbočovat, že skončíte v protisměru, to OK, to určitě ne. Neberte si z toho vůbec příklad a nemůžu se takhle vymlouvat, že tu hru hrál poprvé, protože jsem hrál Eurotruck a tady jediná změna oproti tomu je, že to je jiný prostředí, jiná krajina. A trošku ty přívěsy bejvají i... jo, vlastně. Jo, tady vám to teďka chci ukázat. Tady můžeme teďka dát druhý pohled a nacouvat si tam k tomu zelenému, u čeho vlastně si vybíráte, jak chcete teda zaparkovat nebo nechcete. Je tady napr, že tam teda musím zajet až s tím samotným tahačem. A teď dáte Enter a máte tu možnosti, kam to bude, na jistotu a promiňte, ale spěchám. Takže já tu nebudu dávat složitosti, ale na jistotu, takže dáme tu prostřední možnost, takže budeme parkovat, ale s jednou výhodou, že to tady to teda jednoduché parkování, ale když bych dal to první, to by bylo fakt těžké a musel bych už hodně si zatočit z kolí. Tak. Jo, tady se trošku hladilka přepiskl. A dáme tečko. Odpojí návěs a vynikající. Tak, zakázka je splněna, odvezli jsme prázdnou nádrž z města Los Angeles do města El Center. A za chvíli budeme i, jak vidíte, úroveň 2. No, a to by bylo z takového toho pohledu pokecáníčka ze hry American Truck Simulator všechno, takže těšte se do budoucna další různá videa z různých her, nových, starších. Určitě možná plánuji sérii z Mafie 2, kterou jsem teda už 2x odehrál, ale prostě je to Mafie, chci vám z toho, pokud byste měli zájem, určitě mi napište, kdybyste chtěli, tak abych udělal prostě sérii z Mafie 2. A taky z toho důvodu, že za nějaký 2 měsíce už nám vyjde 3, na kterou mají všichni různé názory, ale určitě tam bude ve 3 nějaké řešení, co se stalo s Joeem ve 2 a teda, takže určitě bych si chtěl zahrát tohle. Potom mám v plánu zase udělat úplně ohromně dlouhodobou sérii ze Zaklínače, na kterou jsem měl vždycky chci zahrát, ale nerozjel jsem ani jedničku. Ale mám tu jedničku krabicovou verzi, mám tu dokonce doma i krabicovou verzi 2, 3, teda ne, ta je ještě hodně drahá, ale získal jsem za dobrý ceny jedničku i 2, jedničku a speciální verzi u 2. Nevím, jak to bylo, vidíte, že jsem teďka v Eurotrucku v American Truck Simulatoru trošku, už jsem konečně, mám $463, takže už jsem v plusu, byl jsem hodně dlouho v minusu, takže určitě dlouhodobou sérii se Zaklínače 1, 2, 3, ale to se ještě uvidí. Nicméně pro toto video by to všechno, pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte video, napište mi něco do komentářů, pokud chcete se něco zeptat. No a já se s vámi budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.